zdravím slunečného videa. Dnes to bude jízda s Ringerhofer ČKD evidenční číslo 412 z Mámovky Sokolovské ulice na stávku starých letím. Tak jdeme. Interiér vozu, projítka vozu, část druhá. Jinak, než vyjedem, tak je to betlehemské světlo. Takže na dobrou věc, skauti jezdí. Dejte se ven. A to je celý. A jedem. Jinak šťastná Avese a šťastný nový rok vám chci popřát. Video vyšlo výjimečně na Štědrý den okolo 7 hodiny, tak snad si to užíváte. Ale je to vlastně studie, protože tohle cestou se vlastně bude vracet, tak... My jsme byli na pořadí, že je tam čas Betlehemské světlo jezdí po několika letech už s cestujícími. Jedno, v jakým pořadí přijede, protože vždycky je světlovodník. Posledně jsme přijeli první, ale zase jsme neměli světlo, takže jsme přijeli oni a měli ho vodník. Teď jsme přijeli druhý. bylo rozdáno. A pár lidí si přišlo ještě potom. Takový ty karamelový. My máme doma. To se koukáš, že jdu no, my už taky ne. Já taky ne. Jo, tak to A vzali sušenky. teďka už jenom cukr. Něco pekla máma. Ještě jsem si dohodnout s dětma, jestli zítra ještě něco nespácháme. Já jsem si taky teďka teprve koupila takový prostě krásný vykrála na linecky, takovou jako kytičku a to... Na to za ty kódy nebudou mít copyright. Třeba v Orionu. No a tohle právě to jsem si šlíbila, ale ještě jsem to nepoužila, protože už byla nevypříklad. Tak možná ještě bude. Takže jeden mluví o Praze a druhý o Praze. Tam mám taky kráva, který si každý rok koupil. Crossways, Perfectu, Ex Arriva Střední Čechy. Jsem si jeden rok nakoupila a jsme tam měli. A to je z té 3D tiskárny. Počkat, to mám čeky. Takže jsem to takhle si krátila. No. 3D tiskárny hry. Co? No to bych se právě myslela, že když tam dáš teplý. Vávenka. Záleží, jaký tam dávali filamen. To je tiskárny. Znám tohle slovo.
Podkovářská. Gymnastiky a se tam má nejhorší. Já teda málo třeba. Prostě ti lehko řekne, když to umíš. Arena. Nákladní nádraží Lubeň. Arena Lubeň Jirkes. Jako jo, loni to bylo tak, že se vždycky zastavilo třeba jako na chviličku, že to bylo, a když tam stáli lidi, tak jsme vždycky vyběhli, rozdávali kalendáři připravili, ale letos tam to chvíličku. Ale kolik tam moc lidí nepostává jedna. V centru ještě, když jsme dneska jeli, tak tam vždycky byla nějaká linková tramvaj před nebo za náma, tak jsme vlastně museli. Už máte stromeček. Nádraží Lubeň. Si vás můžu? Dnes. Vyplás, jestli počkej. Nebo? Nevyplás, já nevím, ještě budu. Co jenom málo? Asi 10 schválnic můžete říct neplic. Jo. Máte srát. To je čirá radost. Asi já jsem viděla poměrně málo filmů. Na to, kolik mi je let. Viděla jsem film do hlavě 2. No to je vlastně, jestli to je emocí, tak to asi jo. A to není emoce. Si to asi budu muset zdá se mi prohlídnout. A kravečky neteďka. Je to na Netflixu. Podkovářská. Automečka. Jeden tovar růžový a ostatní rozhlaš.
minulé, ve které jsme byli. Se blížíme na Starý Hloubě. Starý Hloubě. No a jinak to minulé video nemám moc lajků, tak to jsem lajkovat. Jsem se zamazala pod nějaký kolomazy v té vozovně, jak jsme zdobili to právě mistři to byli, to mě normálně v té vozovně, v tom středě, jak je tam to muzeum, v té hale, kde jsou ty tramvaje, zase tak jsme tam pracovali a já jsem se upatlala a paní říkala, tam jako je dávkovač, dávkovač na mejdlo, ale tam to je jak solovina, která dávkovač, takový kresník, já si jsem tam pracovala. A to je právě nechcete rozdávat kalendářičky pro záložky? Takhle vypadá betlemské světlo. Počkejte. Bingo. Teď ještě ukážeme druhou stranu. I to má vysoká tráva. Vidíme, jako že se nic neděje. A to je celý, děkuji, že jste se koukali, dejte like, odběr, v případě, že se vám líbilo video, sdílejte a ahoj u dalšího videa, čus a šťastný nový rok a veselé Vánoce.